Já se jmenuji Radim Zilonka a působím v Pusté Polomy jako římskokatolický kněz. Já jsem přišel do Krnova v roce 2008 a na Krnovsku jsem strávil až do loňského roku 2023. Byl jsem s lidmi, kteří byli v nějaké nouzi, v nějaké těžkosti, v nějakém trápení, ať to bylo dostat se v době covidové právě do toho domova důchodců na Rooseveltové. Začínalo se ne přímým kontaktem, tam se to zprostředkovalo pomocí dokonce tabletu, takže lidi v 80. se poprvé seznámili se sluchátkama, mikrofonem a tabletem, aby zjistili, že s tím knězem se můžou setkat takhle. Základem byl asi setkat se s tím člověkem, dát mu prostor říct, jak se on cítí, co se mu daří, co se mu nedaří, řekněme základní osobní lidský kontakt. Šlo o to, že jsem viděl, že lidi budou přijíždět, že budou hledat přístřeší. Tam bylo jenom v mé vnitřní rozhodnutí, jestli teda ano, tak otvírám faru v Zátoru právě pro lidi z Ukrajiny, podle toho, kdo přijede. Silný zážitek byl závěr pro mě, když v červnu, a to vlastně už někteří tam fakt byli 3 měsíce, kdy poprvé vůbec měli sílu říct, jaké to bylo ten den, kdy utíkali, nebo 2 dny, které trvaly, než opustili tu válečnou oblast. Že až po 3 měsících vůbec našli nějakou sílu se znovu do toho momentu vrátit. Bylo těžké se rozhodnout, jestli do takové věci jít. Že to nebude o mně, ale bude to o těch organizacích, kteří pro lidi dělají. A proto jsem řekl, jestliže budu moct pomoct jakékoliv z těchto organizací, kteří dělají lidé pro lidi, tak do toho půjdu.